O životním úspěchu rozhodují komunikační schopnosti, jako je psaní, řeč a vyjednávání. Jak často se člověk zastaví a uvědomí si, jakou sílu má naše komunikace. To, jak mluvíme, to, co napíšeme, to, jak vyjednáváme v krizových situacích, to, jak komunikujeme, vlastně rozhoduje o tom, jaké máme vztahy, kolik vyděláváme peněz, nebo jak koučujeme hokejový tým. Uvědomili jsme si, že i ten učitel, který má na starosti malé děti, které se hrají, vlastně to, jak se ty děti budou cítit, rozhodne především svoji komunikaci. Za poslední týden zastavili jste se a řekli jste si, jejda, jak jsem vlastně komunikoval. A přátelé, jste v nějakém tlaku v posledním období? Víte, co vás z něj dostane? Možná to, že někomu napíšete ty správná slova. Kdy naposled jste třeba řekli někomu, s kým máte válečnou sekiru, ale někdy vevnitř cítíte, že ho máte rád. Kdy naposled jste řekli slova třeba mám tě rád. A většinou to stačí. Neříkám, že tím vyřešíme úplně všechno. Já jenom říkám, že když budeme správně komunikovat, tak zvýšíme výrazně pravděpodobnost toho, že v našem životě budeme více šťastní. Přátelé, vyjednávání je vlastně závislé na slovech, které používáme. To slovo má obrovskou sílu. Když vám teď řeknu třeba láska. Co to ve vás vyvolává to slovo? Láska. Když vám řeknu nenávist. Zrada. A když vám řeknu slova důvěra. Mám tě rád. Když vám někdo řekne, podívá se vám do očí, přijde k vám blíž a řekne, hele brácho, mám tě rád. Přemýšlejte a uvidíte, že pak, až tohle to budeme mít jako absolutní základ, že komunikace je vlastně pilířem vyjednávání, pak má smysl se o vyjednávání bavit hlouběji. Přeji vám krásný den, váš Petr Urbanec.